Ahoj lidi, jak se máte? Ahoj lidi, jak se máte? Tak výborně, zdá se, že stream nám běží. Běží nám zvuk, běží nám video, běží nám obrázek na pozadí. A máme tu jednoho diváka. Super, čau bráčio. Tak to jsem zvědavý, kolik se vás dneska připojí. U mě fantasticky, dneska jsem nějaký sice utahaný, unavený, ale pokud si budeme dneska povídat o filmečku, tak si myslím, že to bude v pohodě. Už jsi viděl film? A Kumi, ahojda. Ahojda, ahojda. Jo, ty jsi na nemocenský? Tak to musí být pešek, ty jo. To bych skoro i uvažoval o tom, že se zdekuju a půjdu aspoň daleko hledem z okna koukat. Ale já nevím, jak to, kde to. No jo, vycházky 14 a 16, to je hrozná hovadina. To si člověk do kina asi nevyrazí, to chápu. A nevím, jak to kdy dávají na ten film, protože normálně premiéra byla 30. Najednou jsem koukal, že jako v Náchodě to dávali už 25. nějakou předpremiéru. Většinou, když dává předpremiéru, tak ji dává den dopředu. Třeba když se film hraje o čtvrtka, tak ho dá ve středu večer. A najednou to tam bylo o týden dřív, což mě fascinovalo. A vůbec nevím, jak to mají v jiných městech a kdo jako se na to už dostal nebo nedostal. Protože jinak si myslím, že většina lidí se na to dostane asi až zítra nebo pozítří. Ahoj, Henda! Ale přesto jsem si říkal, že dneska můžeme nakousnout téma tohohle filmu, ale bez spoilerů, takže nemusíte se bát. Jo, tak v Praze myslím, že tam budou taky ty předpremiéry. Ale nemusíte se bát žádných spoilerů, kdo jste film ještě neviděli. Budu se snažit, aby tady žádný spoiler jakoby neproběhnul. Ne, že by tam jako jich bylo úplně moc. Ten film není prostě založený na nějakých extra zvratech a twistech. Je to prostě dobrodružná jízda ve stylu D&Dčka, takže kdo je záporák a kdo je hodnej a tak, tak to vám je v podstatě jasný od začátku až do konce. Ale aby jsme něco nevykecali, tak se spoilerům budeme vyhejbat. Ale můžeme se o tom filmu určitě bavit všeobecně. Určitě jste viděli trailery, kdo jste už byli i na filmu, tak jste viděli i filmek. Pravděpodobně jste některý z vás viděli moji recenzi, kde se do něj tak nějak trošku pouštím, abych ho rozebral. A dneska je ta příležitost rozebrat ho víc. Rozebrat ho víc. Barbarka a Druidka. Druidka připomíná Black Widow. No tak. Je to zrska. Je to hezká zrska. S vlasama pocuj, takže ona je jako trošku. Nevím, jestli Black Widow vyloženě, ale Scarlet určitě. Tak, Barbarka Druidka, ano, Barbarka s Druidkou jsou za mě jako jedny z největších pozitiv celého tohohle filmu. Protože obě herečky, přestože Michelle Rodriguez je velmi známá a Sofia Lillis prakticky neznámá, aspoň pro mě, já jsem ji v žádném jiném filmu zatím neviděl, tak obě dvě ty role jsou skvělý. Přijde mi, že ty role jsou hrozně příjemně napsané, že to jsou zajímavé postavy, jsou to zábavné postavy, ale nejsou trapně vtipný, jako jsou některé jiné postavy pro mě teda. A obě dvě herečky to zvládly zahrát precizně, fakt jako dobrý, fakt se mi jako líbilo, jak si i jsem neviděl, ale máš pravdu, že jako někde v něčem takovým hrála, no. Michelle Rodriguez, ta prostě drsňačky umí, takže ta s tím neměla absolutně žádný problém, jako vžít se do role ty Barbarky. Přestože většinou hraje takový ty, jakoby, prostě lety z Rychle a zběsile, nebo v Resident Evilu, takový, prostě ty hubený, hubený drsňačky, co se jako rychle hejbou, střílej a mají nějaký drsný hlášky, a tady má hrát tu nakorbenou Barbarku. Tak ale jsem jí to věřil, fakt jsem prostě jí věřil tu Barbarku s tou sekerou, že to dokáže rozsekat všecko.
a drsný ksichty, drsný hlášky zvládá perfektně. A musím říct, že ač je ten film hodně stavěný na humoru, který neúplně mi sedí, tak v jednu chvíli jsem u toho filmu fakt vyprsknul smíchy. A ač těma vtipnýma postavama je úplně někdo jiný, tak mě rozesmála právě Michelle Rodriguez. Její Barbarka. Ty její hlášky, ty tam jsou jako pro mě výborný. To je fakt takový ten cynický, úderný humor, který se mi líbí. Nelíbí se mi ten humor, ve kterým tam funguje ten Bart a čaroděj, který je takový ten, že ze sebe prostě dělají blbečky. Jo. Tak ten humor mi úplně jako nesedí, že děláme z lidí blbce a chovají se hloupě a lidi se tomu budou smát. Ale ten cynický humor ty Barbarky, tak ten mě přišel skvělej. No a druidka, ta je fantastická jako. Ta je sice dost nevýrazná v celém filmu, že tam nemá tolik prostoru, není tam žádná jako moc scéna, kde by to mohla jako rozehrát, ale ta postava, ta herečka je příjemná, sympatická a když dojde nějaký akční scény a ona tam začne používat ty proměny ve zvířata, tak to je prostě paráda. To je fakt super. To se mi jako hodně líbilo. Je pravda, že v tuhle chvíli se nedrží pravidel, protože ve chvíli, kdy tam ta druidka jako mění tu podobu čtyřikrát za sebou a mění se ze zvířete do zvířete, tak to je něco, co jakoby pravidlově druid neudělá. On tam má, myslím, asi nějaký dvě změny mezi dlouhýma odpočinkama. A tak nějak, no. Zvířecí podoba, nevím, jak to je úplně v originále. Ale asi jo, asi to bude ten Wild Shape. Takže normálně druid si myslím, že to má asi jako dvakrát mezi dlouhýma odpočinkama, nebo možná mezi krátkýma odpočinkama, ale rozhodně se nezvládne proměnit jako z člověka v koně, z koně v lišku, z lišky v myš, z myši v orla a z orla zpátky v člověka prostě během 2 minut. Jo, to normálně druid jako v pravidlech nedá, ale tajně to vůbec nevadí, je to film, nemusí se držet přesně pravidel tak, jak jsou napsaný. A v těch bojových scénách to vypadá luxusně. Jo, nebo v akčních scénách. Má tam používat časkejc, nemusí přitom jako rovnou bojovat. Ale to se mi hodně líbilo. To bylo rozhodně super. To byla naprostá paráda. Takže druidka s Barbarkou rozhodně za mě palec nahoru. Jsou to moje nejoblíbenější postavy celého tohohle filmu. Jo, a to druidka, přestože měla málo prostoru, tak asi ještě vede. Protože je prostě sympatička a ty proměny ve zvířata jsou super cool. Jo, ta Barbarka, to je prostě Barbarka, která to tam řeže tou sekirou. Není tam třeba... Ona je permanentně naštvaná, ta Barbarka, jo. Takže tam není poznat třeba, že by z něčeho šla do zuřivosti. Nejsou tam tak kreativní nápady, jo. Prostě to řeže sekirou. Jo, občas jako ty akční scény jsou pěkný, jsou přehledně natočený. Není to takový ten hrozný bizar, který se objevuje v poslední době, kde je tmavá kamera rozklepaná, člověk ani nepozná, kdo s kým bojuje. Takže tady ne, tady jsou ty souboje docela jako pěkně přehledný, jsou hezky vidět, jsou tam i nějaký jako sem tam zajímavý nápady. A Braccio, on je tam jako člověk barbar, jo, myslím si, že to je člověk. Že tam jako půl orc určitě ne, v Elhobit taky ne a nějaký Goliáš nebo něco takového taky ne, asi, nebo půl obr, nebo jak to mají v některých světech. Takže myslím, že ona je klasický, jako člověk barbar. Michelle Rodriguez je člověk barbar, ten Bart je taky člověk. Čaroděj tak by měl být půl elf, jestli se nepletu, a druidka je tiefling, což je taky moje oblíbená rasa, takže i tím si mě asi trošku získala, že má ty svoje rohy. Takže rasově, ale jinak většina těch hlavních hrdinů tam jsou lidi. Jo? Kromě toho půl elfa a tieflingy, tak většinou se to motá kolem lidí. Nedělali tam nějaký šaškárny, že by tam byly 4 tieflingové a 5 drakorozených a 8 tabaxi. Objevují se tam i tyhle jiné rasy, ale většinou to jsou nějaký vedlejší role, který tam prohodí 2, 3 věty a zase se jde pryč. Jo, takže objeví se tam i nějaký hobit nebo gnom, něco mrňavýho. Nevím, co z tohoto přesně mělo být. Asi hobit, ale je takovej. Není tak moc hobití. Je to prostě malý člověk, takže nevím, jestli to vyloženě má být hobit, ale možná to je schválně. Jo, možná to je schválně, že trošku rozbili ten archetyp těch hobitů, že to nemusí být ty tlouštíci, baculatý, ale že můžou mít normálně jako lidskou figuru.
Takže objeví se tam i jako jiný rasy, ale ne v těch hlavních rolích. Což asi chápu kvůli nějakému maskování efektům a podobně, přece ten rozpočet na to nebyl úplně největší. Ale z tohle hlediska tyhle dva jsou super. Co se týká toho barda, tak to je... Tak ještě mi řekněte z lidí, co tady koukáte, kdo jste ten film viděli. Bráči ho říkal, že ještě ne, ale Kumi Henda, někdo další, jestli jste viděli, neviděli film. Zajímavá otázka, Hendo. Bylo by zajímavý, kdyby ten Tiefling, jako asi by se mi líbilo, čistě nechci jako úplně narážet na nějaký jako rasový předsudky nebo něco takového, ale víc bych ocenil, kdyby ten půl elf měl normálně bílou barvu kůže, jak jsem zvyklý na Tolkienovi elfy, třeba z Pána prstenů, a ten Tiefling měl normálně tmavou, kdyby to byla třeba nějaká Španělka, jo, nebo něco takového, tak asi by to bylo jako přirozenější k tomu Tieflingovi, než k tomu půl elfovi. Ale asi chápu, proč ji nedělali vyloženě jako červenou barvu třeba na těle. I když by to bylo cool, ale otázka je jako s rozpočtem, no. Jako maskovat každý den z ní nějakou mystik, tak to by se asi jako těžce prodražilo v hlavní roli. A možná ten rozpočet radši nalili do něčeho jiného. Takže jako nevadilo mi to, nerušilo mě to, ale uznávám, že kdyby měla nějakou víc tieflingskou barvu kůže, že by to mohlo být cool. Jo, že by to mohlo být zajímavý. Ale muselo by to být dobře udělaný, jo, aby to fakt nevypadalo jako, že je jenom prostě natřená na červenou nějakou pleťovou barvou a nazdar. Ale v tom filmu mě to neruší. Má prostě rohy, má ocas a je hustá. Ta druidka mě fakt baví. Baví mě i to povolání. Takže s tím jsem v pohodě. Ten Bart, ten je za mě takový kámen úrazu. To, že on Chris Pine třeba pro mě jako herec je sympatický, jo? Ve Strážcích galaxie má podobnou roli Chris Pratt. To už jsme řešili, nějaký komentář na tom, že někdo si splet mojí... Ahoj, Menferus! Díky, že jsi přišel. Někdo si splet, já jsem tam porovnával Dungeons and Dragons se Strážcema galaxie, ale není to stejný Chris, který hraje v Dungeons and Dragons a ve Strážcích galaxie. Někdo to tam možná špatně pochopil, tak mě tam opravoval. Ale třeba ten Chris Pratt ve Strážcích galaxie mě přijde otravný, mě moc nebaví, on ani ta jeho postava. Ten Chris Pine tady je v pohodě, pro mě to je sympatiák jako herec, můžete ho znát ze Star Treku, můžete ho znát z Wonder Woman. Takže ten herec je mi sympatický, i ta jeho role je mi relativně sympatická. Jenom mi přišel místy otravnej, když takovej ten prostě humor, kdy každou vážnou situaci on jako zazdí nějakou rádoby vtipnou hláškou a většina z nich pro mě až tak vtipná nebyla, tak jako chvilku mě to přišlo, jako začínalo mě to tam chvílema skřípat, že bych jako řekl, bez toho bych se obešel, ale to mě mnohem víc mrzí, že ten Bart je prostě nevyužitej. Ten Bart je nevyužitej. Když se kouknete na povolání Barda v páté edici minimálně, ve čtvrtý už možná taky, ale nevím, nehrál jsem čtyřku, ale tak to je postava, která dokáže kouzlit, která dokáže sesílat iluze, která dokáže výborně třeba bojovat, šermovat podle toho, co si vezmete za podobor, která může být výborný zloděj, vybírat kapsy, otvírat zámky. Jo, on v podstatě Bart může být jak adekvátní náhrada za tuláka, tak za nějakého slabšího kouzelníka a nebo i za bojovníka v šermu, podle toho, kterým směrem ho jako povedete, jaký mu dáte odbornosti, jaký mu vyberete pod obor a tyhle všechny záležitosti, ale vždycky je jakoby užitečný v té družině. Je to normálně plnohodnotná postava, když to tady ta jeho postava toho barda za celý film má jenom ty svoje nějaký hlášky, nějaký keci okolo, jakože se snaží být vtipnej, někdy je vtipnej, někdy pro mě míň, ale někomu jinému to může sednout, takže nic proti. Ale jinak nic nedělá. Jo. Kdyby aspoň tohle zvládal, ale on ani nikoho moc neukecá, nepřesvědčí. On ani přes tu sociální interakci moc nejede, protože to má být jako vtipná postavička, tak jako ve většině těch případů prostě selže, nebo se mu to nepovede.
uplácne nějakou blbost, jo. Takže ani v těchto těch jako záležitostech není moc úplně jako užitečný v tom filmu. Tak to mě mrzí, jo, že opravdu prostě z toho Barda tam fakt udělali takovou přítěž. Kdyby to byla vedlejší postava, která tam je kvůli tomu humoru, tak nic neřeknu, ale když to je hlavní postava celého filmu, která působí, že má povolání, který je k ničemu, a ještě jako je fakt neužitečný v podstatě celý ten film, tak mi to přijde škoda. Jo, nerozumím úplně tomu, proč to takhle udělali. A ahoj, Izu a Mezu. A takže z tohohle hlediska jako ten Bart mě trochu zklamal. Myslím si, že z něj mohli udělat mnohem většího jako borce, který by zvládal nějaký věci, protože ve chvíli, když se už se tam sesílá nějaký kouzlo, tak ho nesesílá ten Bart, sesílá ho čaroděj. Jo? Což je škoda, protože bardi umějí nějaký ty iluze a podobné věci, takže on tam s kým mohl pracovat. On sebou tahá tu loutnu, ale nic nedělá s ní, on tam na ní sice asi dvakrát hraje, jakože prostě na normální hudební nástroj, ale když to srovnáme třeba z legendy Vox Machina se seriálem a kouknete, co tam všecko za kouzla dělá ten Bart, který ho hraje Sam Riegel, se nespomenu na jméno, Scanlan, jo, tak prostě to je luxusní Bart, který tam tu magii používá, který je užitečný, přínosný, který prostě v každé ty situaci je schopnej jakoby pomoct ty družině tím bardským způsobem, ale tady ten bard prostě nic takového nedělá. Ano, to je přesně ten humor, který mě tam taky vadí. Říká se tomu batos, batos, takový zkomolení na patosu. A to je přesně ten humor, kdy prostě je nějaká vážná situace a pak nějaká debilní hláška to zazdí. Třeba u toho Marvelu to v některých scénách funguje, ve Strážcích galaxie to za mě docela fungovalo, tam jsem se docela příjemně bavil, ale v těch dalších dílech už taky ne. A ano, mám naprosto stejný názor, mrzí mě, že tady se tím jako hodně inspirovali a používají to taky. A až moc na mě. Ale jak říkám, jsou lidi, kterým prostě to sedne, který na to jdou jako na zábavný film, který je má rozesmát, ten humor jim jako stylově sedí. Takže jako nemám proti. Nemyslím si, že by to bylo špatně, jenom se to mě to netrefilo do vkusu, tenhle ten styl humoru, ale chápu, když na to budou 13, 14 letý děcka, tak ty se budou řezat u toho filmu smíchy a budou se bavit a budou koukat na ty draky a zbroje a kouzla a všecko a budou nadšený. Já si myslím, že možná do svých 20 let bych byl z tohohle filmu úplně utržený ze řetězu. I teď se mi líbí. Ten humor je prostě pro mě něco, co mi tam skřípe. Ale i přesto se mi ten film líbí, že jsem si ho fakt užil a chci na něj aspoň třikrát do kina. Scénárista nepozdla D&D. To si nejsem nějak jako úplně jistý, protože když teďka na chvilku odskočíme od těch postav, tak zrovna co se týká jako pravidel toho D&Dčka, tak spoustu z nich jakoby tam je krásně vidět. Jo, to je úplně super. Například, když tam využijou sladění, že se čaroděj potřebuje sladit s nějakým magickým předmětem. Když tam využijou soustředění, že tam někdo sesílá kouzlo, na který se musí soustředit a někdo ho úmyslně vyruší, aby mu překazil soustředění a zruší mu to kouzlo tím, že zrušil to soustředění. To jsou ty věci, které právě jako znám z pravidel a hrozně se mi líbí, že tam jsou zakomponovaný do toho scénáře. O, tohle je pecka. Tohle se mi líbí. V 90 procentech případů, když někdo sesílá kouzlo, tak vím přesně, který kouzlo seslal, dokážu ho pomenovat, znám k němu ty pravidla, na jakou vzdálenost to může seslat, jo, jak to vypadá, když tam je řetězový blesk, magický štít, ohnivá koule, magická střela, mágová ruka, jo, a tyhle všechny věci, si říkám, bomba, to je super. Takže jako si myslím, že hodně vycházeli právě z pravidel. To, že je všude nedodržujou, to je jiná věc, ale nedodržuje je ve chvílích, kdy jakoby tomu filmu to prospívá. Vy třeba, když jsme říkali na začátku, že tady ještě někteří nebyli, že třeba ta druidka se v to zvíře mění xkrát po sobě, což pravidlově nejde, že jo. Ale ano, co se týká toho barda, tak ne, že by asi neznal pravidla, ale potřebovali tam mít nějakou vtipnou postavu, která bude tak jako dělat ten humor marvelovský.
A proto jako většinou je spíš zbytečné, aby se lidi smáli, že zatímco ostatní bojují, tak on se tam někde hrabe na zemi a zakopává o všechno. No. Tak. Nešťastný myšmaš filmu pro lidi neznalé D&D a fanoušky D&D. To si myslím, že ne. Ale z tohohle hlediska si myslím, že to zvládli precizně. Z tohohle hlediska si přemýšlím o tom, ale ještě se to zamotali si zatím čtu vaše ty. Doufám, že plánou dvojku, jako fakt bych chtěl vidět druhý díl a tam, kdyby jako Bart trošku jako byl větší drsňák, tak by to bylo super. Ale nemyslím si, že to je nešťastný myšmaš, naopak si myslím, že to je výborně zvládnutý, protože člověk, který v životě nehrál D&Dčko, vůbec neví, co to jsou RPGčka, nemá absolutně žádný tušení o těchto RPG světech a Dungeons and Dragons a dračáku a ničem, tak půjde a užije si výborný fantasy dobrodružství, který má příběh, má sympatické postavy, vizuálně vypadá skvěle. Jsou to prostě fantasy strážci galaxie. Jo, asi nejlíp se to k tomuhle dá přirovnat. Člověk nemusí řešit vesmír, sci-fi ani znát komiksy, aby si užil Strážce galaxie jako skvělou akční sci-fi jízdu, který se prostě pobaví. Takže i tady člověk, který nic z toho nezná, tak si prostě užije parádní fantasy film, který je zábavný, má luxusní tempo, nikde nezadrhává, odsejpá to, frčí to, jsou tam pěkné efekty, jsou tam sympatické postavy, fakt si to užije. A člověk, který zná D&Dčko, tak si to užije ještě o level víc, protože spoustu těch věcí tam prostě pozná. Pozná to z ty hry, pozná ty kouzla, pozná místa, pozná postavy, pozná povolání. Jo, pozná tam logo harfeníků, pozná tam názvy jako je Hlubina, Baldurova brána, bude vědět, kdo to jsou rudý mágové stáje. Jo, tohle všecko, když si to užije prostě ještě o level vejš. Takže tady si právě myslím, že to zvládli dobře. Je člověk, který to zná, tak si to užije se vším všudy, ale člověk, který to nezná, tak ho to neruší. Jo? Tak to se jsem jí zodpověděl. Jo, jako myslím si, že to nebude rušit člověka, který to nezná. Nejsou tam veškerý ty narážky a ty kouzla a ty místa, tak tam jsou prostě tak jako nenápadně rozesetý. Jo, nemusíte znát Forgotten Realms a když tam někdo řekne přijel obchodník z Baldurovy brány, tak člověk, který nezná D&Dčko, nezná Forgotten Realms, tak si řekne, no jasně, tak prostě z nějakého města přijel nějaký obchodník a neruší mu to zážitek toho filmu. A člověk, který to zná a který hrál Baldur's Gate, tak si řekne, jo, super, Baldurova brána, to znám, tam jsem byl v té hře. Jo, že ho to jakoby potěší, že tam je známý jméno, známý místo, ale není to tam dělané tak, že byste to museli znát. Nemusíte znát veškerý ten lore a ty pravidla, abyste se u toho filmu bavili, abyste pochopili příběh, abyste si ten film užili. Není to nutný, ta znalost. Jo? Takže tohle se mi hrozně líbí. To si myslím, že zvládli perfektně. Z tohohle hlediska super. Jo? A když už jsem narazil na ten vizuál, tak vizuálně za mě to je naprosto úžasný. Jo, je to prostě epická fantazie, není to tak realistický, jako byl třeba Pán prstenů, nebo jako je Hra o trůny, nebo jako je Zaklínač, takovej syrovej. Je to fakt barevná atrakce, ale efekty dostatečně na úrovni, že mě tam vyloženě nerušej, že by to bylo jako nějaký levný bazmek, který prostě by byl ošklivý, to určitě ne. Efekty jsou dostatečně na úrovni, abych si ten film užil, ale kostýmy krásně zpracovaný, nápady, ty lokace. Hrozně se mi líbí, že tam třeba ukážou stejný kouzlo dvakrát, ale pokaždý vypadá úplně jinak, aby ukázali hráčům, že to, že někdo sešle mágovu ruku, takže nemusí každá mágova ruka vypadat stejně, že černý kouzelník ji sešle jinak než druid, nebo než bard, nebo než někdo jiný. Jo, takže fakt tam ukazují spoustu nápadů, co se týká těch lokací. Tak tam je spousta zajímavých nápadů, jak jsou postavené věže, jak tam mají schody, jak tam jsou podzemí, jak mají vizuálně zpracovanou planinu ledového větru, jo? Jak mají letohrad rozpracovaný. Za tohle jako fakt paráda. Vizuálně to je wow, super, od začátku do konce, prostě si člověk užívá jenom ten nádherný vizuál.
To je, jako z toho by se fakt dali tahat každý druhý snímek, bych si jako mohl dát jako pozadí na počítač, že to vypadá krásně. Jo, takže z tohohle hlediska super. Až bych já trošku ocenil třeba větší syrovost, takovou větší realističnost, aby to bylo takový drsnější, spíš nějakýho Barbara Conana nebo toho Pána prstenů. A, což by se mi líbilo, kdyby to bylo jako dospělejší, ale chápu, že Dungeons and Dragons jsou prostě barvičky, atrakce, zábava pro lidi. Jo, takže chápu, že ten styl je takový, jaký je, spíš to by, stylově, barevně, to spíš připomíná třeba Warcraft film. Takže z tohohle hlediska vizuálně super naprosto. Poslední postava z ty hlavní družiny, o který jsme se zatím nebavili, jak je ten čaroděj. To je další takový kámen úrazu, je to prostě opět taková vtipná figurka, kde z něj prostě dělají blbečka. Jo, je to opět takový ten humor, kdy tam někdo se chová jako idiot, aby se lidi smáli. Tak to mě taky jako trochu mrzí, ale opět doufám, že bude druhý díl a on prostě se někam posune na vyšší level a bude z něj trošku větší drsňák a bude trošku inteligentnější. To bych ocenil. Ale pak se týká ostatních postav, viděli jste určitě v traileru nějakého toho lorda toho města. To je taky spíš takový jako tidít, který tam má jako asi bavit lidi nějakým humorem, takže ten mě taky úplně jako nesednul. Ale ten paladin, co ho vidíte na obrázku za sebou, ten, co tam má ten na čele, to tetování, tak to je paladin, ten je výborný. To je jedna z těch postav, který tam hrajou aspoň nějaký trošku jako vážný styl. Přestože taky tou odlehčenou formou, prostě ten film se nebere vážně. Nesnaží se tvářit, že to je prostě epická fantasy, jakoby na nějaký jako důležitý, důstojný úrovni, ve stylu Pána prstenů například. Prostě je to zábava a oni tak k tomu i přistupují, na nic si nehrajou, ale ten paladin je tam dobře zahraný. Pravda, že tam není moc těch schopností toho paladina, že v tuhle chvíli je to v podstatě jenom bojovník s mečem, ale na straně záporáku, kde tam jsou ty rudý mágové stáje, tak tam je to super. Tam je výborně prostě vizuálně ukázaný ten styl, ty ličové, ty rudý mágové, ta jejich magie. Když se tam objevili, oni jsou viděli v traileru, ten borec, co vytáhne tu čepel s tím hořícím zeleným plamenem. Jo, prostě to je hustě udělaný, to se mi fakt líbí. U Barbarky by to mohlo být zajímavý, ale kdyby z ní udělali vtipálka, tak bych to ještě uznal, ale oni tyhle ty jako nejsou vtipálci, oni fakt jsou spíš blbci, jo, takový to, jako ten styl humoru, jako nikdo tam nešlapte, nebo to celý spadne. Ježíš, zrovna jsem do toho šlápnul a jsem to celý zkazil, já jsem blbej. Jo, takový jako ve chvíli, kdy vás někdo varuje, tak jdete a schválně spustíte nějakou past, tak prostě se chová jako idiot ten čaroděj chvílema, no, což mě mrzí. Ale je to ten styl humoru, který do toho filmu chtěli a chápu, že cílová skupina nejsem já, ale cílová skupina jsou o něco mladší lidi, kteří se tomu asi jako budou smát, který to bude bavit. Jo. Je to Wild Magic, subklasa, správně, přesně takový on tam je, ale není to adaptace náhodných efektů divoký magie. U něj to mají dělaný trošku jinak, teda mají to dělaný tak, jak funguje Wild Magic, ale u něj to je dělaný tak, že on je v reálném. Oni to mají vlastně přesně naopak. On je prostě reálně blbeček a ve chvíli, kdy se spustí ten náhodný efekt divoký magie, tak se z něj stává nějaký drsňák, který umí nějaký kouzla. Jo, takže oni to tam mají takhle přehozený v obráceně, což může to asi dávat smysl, jo, z tohohle hlediska, že to je Jeliman, který nic moc neumí, ale efekty divoký magie z něj prostě dělají bouráka, který jako zvládne ledacos. Bohužel většinu filmu tam ta divoká magie není, takže většinu filmu je prostě ten blbeček, no. Což mně přijde, že je škoda. Zase, kdyby to byla jediná postava, tak mě to netrápí, ale vzhledem k tomu, že za tyhle blbečky tam jsou dvě postavy ze čtyř hlavních hrdinů, tak to už je 50% družiny a už mi to přijde jako moc. Jo, já chápu, že to třeba chce simulovat takový ten styl, kdy fakt jako hráči sedějí u stolu a ten humor a takovýhle vtípky a forky jsou na denním pořádku u toho stolu. Ale je to možná jenom nezvyk, jo? U nás u stolu je taky legrace, sranda, vtípky, všecko, ale většinou ty hry jako se hraje seriózně, že ty jejich postavy, mých hráčů, nejsou blbečci, který by dělali kraviny, jo? Hráči samozřejmě vtípkujou,
ale postavy jsou prostě normální inteligentní bytosti, který jako když je někde napsáno zákaz vstupu, tak nepřijdou a nezmáčknou červený čudlík. Jo, nebo něco takového. Teda občas jo. Občas jo, kdyby to tam bylo jednou, dvakrát za ten film, takováhle jako bejkárna, tak se zasměju, ale vzhledem k tomu, že tam je fakt skoro u každý věty a každou minutu filmu, tak to je takový, je toho moc na mě prostě. Asi tak. Inteligenci nevím, jestli by splnil, no. To je pravda. Ale tak oni nemají jako limity u klas. Kolik musíš mít, abys mohl být kouzelníkem, takže pro mě, za mě. A čaroděj možná ani nehraje na inteligenci. Inteligenci má kouzelník, čaroděj to jede přes moudrost nebo přes charisma, ne? A nebo hozená jednička, to je taky možnost. Jako jo, jako když člověk tam zatím začne přemýšlet a řekne si jo, tak možná právě hodil jedničku, tak jak říkám, jako mě ty věci sami o sobě nevadějí. Jenom jich je moc, toho humoru, takovýhle, tohohle typu. Jo? Čaroděj je moudrost, že jo? No. Takže jako... Ne, tak charisma. Tak se domluvte. Já fakt z hlavy teďka si to nevybavím. Měl bych, ale nepamatuju si to. Ale jak myslím, že čaroděj by měl být charisma spíš. Že moudrost tam má druid, klerik. Tyhle ty. Sílu asi ne. Jo, takže ono, kdyby tam toho humoru byla polovina, tak by mě ten styl toho humoru ani nevadil. Jenom jak tam je fakt narvaný v každý scéně, tak už mě to přišlo jako, že tam toho je moc. Tak, potom co se týká jako různých míst, tak se mi hrozně líbí, že tam jako ukázali spoustu míst z toho Forgotten Realms, ale opět doufám, že si připravovali půdu pro druhý díl, protože je tam třeba nádherná planina ledového větru, což je typický, ikonický místo ve Forgotten Realms, už od dob trilogie Planina ledového větru, která je úžasná. Tam na ní jsou dva záběry. A konec. Pak tam je jeden záběr na město, který si myslím, že je Menzoberranzan. Což mě jako naprosto nadchlo vidět Menzoberranzan ve filmu. Ale jenom jeden záběr nebo dva. Si říkám, sakra, tam toho chci vidět víc. Takže fakt doufám, že natočí druhý díl a že se ta družina podívá do Menzoberranzanu, že se podívají do Gantlgrimu, že se podívají do hlubiny, že se podíváme na planinu ledového větru. Za mě to je třeba jako 3, 4, 5 dílný. Dokud budou držet aspoň takovouhle úroveň a ty postavy budou růst na těch levelech vejš a vejš, aby z nich byli větší drsňáci a bude to třeba jako takový realističtější, asi jako Harry Potter. Kdyby to jak od jedničky do sedmičky, jakoby, nebo do osmičky filmu, to roste s těma divákama a stává se to temnější, drsnější, ponuřejší. Kdyby to samý udělali tady z Dungeons and Dragons, tak bych byl úplně happy, naprosto spokojený. To by byla pecka. A další, ne kámen úrazu, ale slabina toho filmu za mě je právě hudba a soundtrack. Za prvý, co se týká toho barda, když už mám hlavní hrdinu bard, tak kruci, trošku ho použiju. On tam asi dvakrát hraje na tu svoji loutnu, nebo citeru, nebo co to má přes rameno, borec. Ale ty písničky jsou takový ty hospodský odrhavočky, který jako nikoho moc nezaujmou. Když to srovnám s Marigoldem ze Zaklínače a jeho To se coin to your Witcher, to je prostě pecka. Snad ne. Snad to neskončí jako předchozí dva D&D filmy. A mimochodem, předchozí dva D&D filmy jsou tři D&D filmy. Dračí doupě má tři díly dohromady. A tam s tím třeba až takový problém nemám. Jednička, jasně, jsou to Bčka úplně nejhoršího kalibru. Jo? Prostě je to fantasy Bčko, který by bylo super v 80. letech, ale po roce 2000 už to jako bylo zoufalý. Ale já jsem si tu jedničku užil tenkrát v nějaký pubertě, takže jako mě to fakt bavilo. V té době jsem jako teprve začínal s nějakým dračákem. Takže s tím jsem neměl jako problém. Ten film jsem si fakt užil, viděl jsem ho už asi pětkrát a furt mě baví, je to takový ten guilty pleasure. Dvojka se mi líbí ještě víc, ta mě prostě fakt pobavila. Navíc dvojka, D&Dčko, ten starý film, tak ten mě inspiroval k tomu, abych točil svůj dračák. Jo, odtamtud pochází nápad na dračák. A pak teda ještě existuje trojka, ale to už je suverénní Cčko, Dčko. Jo, to je jako hodně zlej film.
To je fakt takový spíš ten amatérský fanouškovský filmek. Ale doufám, že tady ne, že tady to bude spíš stoupat nahoru a že by se jako do spousty těchto těch dalších míst mohli podívat. Mě by hrozně mrzelo, kdyby to skončilo jako Warcraft, že třeba Warcraft film se mi hrozně líbil a těšil jsem se, že bude druhý, třetí díl, že uvidím trola, jak roste, že uvidím Arthase, jak se z něj stává ten ledový borec, jo, ten ledový král, mrazivý, nebo já nevím přesně, jak se to jmenuje. Jo, takže tohle by se mi hrozně líbilo a je škoda, že Warcraft to tenkrát zazdil a skončil po prvním díle a já fakt doufám, že ten Dungeons and Dragons to prostě potáhne dál. No, Lich King. Tak, nikdo neřekl, že musí být dobrý ve zpěvu a v hraní bard. No tak jasně, nemusí, ale když už mám barda jako hlavní postavu ve filmu, tak chci, aby byl cool. Jo, prostě víte, že pokud jste sledovali aspoň trošku Zaklínače, takže z Marigoldových písniček se staly celosvětový fenomény, co mají milion coverů od různých zpěváků. Jo, teda to se Coin určitě, ale i ve druhé sérii měl písničku, která prostě to rozehrála a měl jsem chuť, když prostě pak ten seriál skončí, tak jít na YouTube a tu písničku si najít a znova si ji poslechnout. Ty krvavý pouto, nebo jak se to jmenovalo. Nebo krvavý, nevím, něco ten spin-off Zaklínače, já jsem o tom mluvil v tom trailer, v té recenzi. Tak je sice hrozný shit, ale i tam ta Slavice prostě měla písničku, která měla nějakou hezkou melodii, která měla jako potenciál být nějakým způsobem epická. Jo. No Eragon ne, no, to je zlý taky. Eragon jsem taky rád, že to netočili dál. A když se koukne třeba, když vezmeme i Hobita, tak tam jsou taky nějaký takový ty hospodský odrhovačky, který tam zpívají trpaslíci, třeba v Roklince. Ale když tam jsou u Bilba doma, a večer se sejdou u toho krbu a začnou ty trpaslíci zpívat těma hlubokýma trpasličíma hlasama, to přes horst pojď se v mlze pne. To je prostě bomba, to ti běhá mráz po zádech a doma prostě si chceš znova poslechnout ten soundtrack. A když si vezmu Hobita a Pána prstenů, písničky, které byly na konci v titulkách, ty jsem poslouchal 100x od té doby. Ať už z původní trilogie nebo z Hobita. Opět, to, co je v jedničce, ve trojce, jsou naprosto úžasné písničky, který si člověk prostě hrozně rád kdykoliv poslechne znova a znova a znova. A tady v tom Dungeons and Dragons nic takového není. Ani ty bardské písničky nejsou takový, že bych je potřeboval slyšet znova, nebo že bych si broukal melodii. A ani ta písnička na konci v titulkách mě nezaujala žádným způsobem. A to na mě hudba jako hodně působí. Já opravdu, že jí vnímám, že vyvolává nějaké emoce, že jsou písničky, které si prostě v ty hlavě broukám ještě 2 dny, že si je poslouchám furt dokola na YouTube, protože mě úplně fascinovali, zaujali, ta melodie se mě prostě dotkla a tady nic takového není. Proč by se Bart vydával na dobrodružství? Tak tohle zrovna mají zvládnutý perfektně. Co se týká motivace těch postav, tak tu tam mají dobrou. To se mi fakt líbí, že zrovna ten Bart jako hlavní hrdina má výborně zpracovanou motivaci, proč je za dobrodružstvím, proč hledá to, co hledá a proč dělá to, co dělá. Takže tohle mají jako zvládnutý perfektně. Tady jako ten background těch postav a ty jejich motivace jsou hezky udělaný. To se mi líbí, to zvládli dobře. Nebudu prozrazovat, že jsem slíbil, že to bude dneska bez spoilerů, takže nebudu prozrazovat, jaký tam ty motivace jsou nebo nejsou, ale tohle si myslím, že zvládli dobře. No jasně, Jim Chert a písně Středozemě, super. A i z nich mě některý prostě zůstali v hlavě a do dneška si broukám ty melodie. Jo. I ty písně Středozemě ve mně zanechaly hlubší pocit než kterákoliv hudba z tohohle Dungeons and Dragons. A toto zpívá jeden borec s harmonikou. Jo. A ani hudba v tom filmu, někdo tam slyší nějaký metalové věci, nebo heavy metalové, nebo nevím co přesně, nějaký motivy. Ale já jsem tam nepoznal, já nejsem až takový hudebník, abych to tímhle způsobem poznal nebo slyšel. Možná, když tam budu po druhý nebo po třetí. Dobrou noc, Menferusi, měj se krásně, díky, že jsi použil moji ikonu. Nebo emotikon, nebo jak se tomu říká. Budu muset vyrobit nějaký další. Měj se krásně, uvidíme se příště. Takže jako nejsem žádný hudební znalec, nemám vyložený jako hudební sluch, ale jsou melodie, které prostě vás dostanou. To je soundtrack k Barbaru Conanovi.
Pán prstenů, Hobbit ani nemluvě, jo. Piráti z Karibiku, Star Wars, prostě tam všude jsou melodie, které si pamatujete, které se rozeznějí. A jak říkám, nebo říkal jsem i v té recenzi, i v tom Pánovi prstenů, jenom ta družina vyrazila z Roklinky a jdou tam přes nějaký kopce. Jenom záběr, jak jde družina po louce, přes kopec nebo někde. A ta hudba, ta melodie, co do toho hraje, je prostě epická. Že si ji chcete poslechnout znova, že si chcete koupit soundtrack. Já třeba soundtracky z Pána prstenů poslouchám při jízdě v autem. Mám všechny tři koupený na CDčkách. A normálně v autě, když jedu 3-4 hodiny, Lipnice, Jindřichův Hradec, Praha, Brno, něco takového, tak prostě tam jedu CDčka, soundtracky z Pána prstenů. Melodie Hobitína. To je prostě nádherná melodie, kterou si zapamatujete. Melodie Rohanu, ty housle. Tohle všecko jsou věci, které prostě ve vás zůstávají, které se vám jako vybavujou, které si znova rádi poslechnete. Z celého Dungeons and Dragons jsem tam žádnou takovou melodii nenašel, kde by mě fakt zaujala ta hudba, abych si řekl, tohle si chci poslechnout znova. Je možný, že jsem se hodně soustředil na film a že až ho uvidím po druhý, po třetí, tak třeba některé ty motivy tam zůstanou. Jo? Nemůžu říct, že ne. Je možný, že se něco teprve vyvrbí časem. Jo, že se třeba z ty hudby, která je v titulkách, stane nějaký mém, ne mém, ale prostě něco, že to někdo naspívá nějakou rockovou verzi toho a bude to úplně hustý a řeknu si, jo, tak ty bylo to super. Ale prostě něco takového na ten první poslech toho filmu mě tam byla takováhle melodie. Že to u toho Pána prstenů mě některé ty melodie zaujaly hned na první dobrou. Jo, ve chvíli, kdy tam společenstvo v mori běží dolů po těch schodech, který se tam za nima bortěj a do toho se prostě rozezní ta hudba, tak prostě vím, že mě úplně běhal mráz po zádech a říkal jsem, to je boží, to je epický prostě. A přitom to nebyl jako nějak extra epický záběr, ale ta hudba to posunula úplně na nový level. A myslím si, že u fantasy filmu ta hudba je dost důležitá. Jo. To je taky pravda. Když jestli bude super až ten cover. Já třeba jako pak budu víc vnímat text nebo melodii nebo něco takového, jo. V tuhle chvíli fakt na ten první poslech jsem byl tak zahlcený tím vším, co se na tom plátně dělo, že je možné, že jsem jako tu hudbu moc nevnímal. Že někdo zase třeba, kdo je víc zatížený na hudbu, tak si víc užije poslech ty hudby v tom filmu a najde tam věci, které já jsem nepostřehl. Jo. Takže tak. Ale jako na tu první dobrou ta hudba tam ta byla pro mě nějaká, která by vyčnívala. Což je třeba taky chyba většiny Marvelovek. Jo? Není v Marvelu moc melodií, které by vám uvízly v hlavě, které byste si chtěli znova pustit, které byste si chtěli poslechnout. Je to prostě taková ta hudba na pozadí, která neurazí, která tam prostě hraje, dokresluje tu scénu, ale nevyčnívá nikde. Není tam nikde dominantní. Což pro někoho může být dobře ve filmu, že tam ta hudba nemá být dominantní, ale mě to tam chybí, jo. Já bych si někdy docela rád poslech nějakou takovou dobrou epickou hudbu. V tomhle, ve fantasy filmu. Obzvlášť v epickém fantasy filmu, jako je Dungeons and Dragons. Vidíš ty jo, tak seriálový Loki taky, viděl jsem ho, ale už to nějakou dobu zpátky, jaký se mi nevybaví teda ta melodie. Takže je těžko říct, ale asi jo, jestli někomu uvízla v hlavě, jestli někomu uvízla v hlavě, tak proč ne? Tak když tak se ptejte na něco, co by vás zajímalo, že jste ten film ještě neviděli, tak jestli jste na něco zvědaví, tak se ptejte, já se vám pokusím odpovědět bez spoilerů. Bez spoilerů odpovědět na vaše dotazy, protože já jsem asi rozebral vlastně všecko, co tam bylo. Jsou tam výborný easter eggy. To je pecka, jako hrozně mě potěšilo, že se tam viděli jste už v trailerech, tak to asi neprozradím nic spoilerového, že tam jednu chvíli probíhá scéna, která se odehrává v nějaký aréně. A v té aréně, že je víc těch družin, než jenom tahle ta hlavní. A tou druhou družinou, která se tam pohybuje mezi ostatníma, tak je družina z toho 80kového animáku. To je prostě paráda. To je tak geniální nápad,
který je úplně, jako mi to hrozně potěšilo. Najednou se tam, jsou tam asi v 5 záběrech, jako vidět ty postavy jejich, nebo v 6. Ale jsou tam fakt veškerý ty lidi, který můžete znát z toho animáku, který jsou na obrázcích nového starter setu. Takže je tam ten nějaký lučišník, paladin, Erik, myslím, že se jmenuje. Je tam ten barbar mrňavej, to já si teďka nespomínám ty jejich jména. Ale prostě tahle družinka, ta tam je, Šíla, myslím, že se jmenuje ta zlodějka, asi. Tak to mě hrozně potěšilo. To je prostě super, že opravdu, jak říkám, kdo to nezná, tak mu ho to neruší a kdo to zná, tak si tyhle ty easter eggy těžce užije. Objevuje se tam, je zmíněn Zhentarim? Ne. Zhentarim tam není. Jsou tam harfeníci poměrně dost, protože hlavní hrdina, jak už jste mohli zase vidět v traileru, díky tomu logu na kabátci, tak patřil či patří k harfeníkům. Nebudu prozrazovat, jak to tam je nebo není, abych nespoileroval. A druidka tam zmiňuje párkrát smaragdovou enklávu. Potom v jednu chvíli se tam zmiňuje panská jednota, neboli aliance lordů. Takže tyhle tři tam jsou zmíněny, ale ani Zhentarim, ani řád rukavice tam nejsou. Mimochodem chci pochválit dubbing, nebo spíš překlad. Dubbing nevím, jestli je dobrý nebo špatný, rád bych to někdy slyšel v originále, ale bohužel v Náchodě to dávají jenom s dubbingem, takže originál si asi neužiju, to pak někde, až to třeba koupím na DVDčku, nebo to bude na Netflixu, nebo na Amazonu, nebo někde, tak si to pustím v originále, abych viděl, jak dobrý nebo špatný ten dubbing je. Ale výborný překlad tam je. To znamená, skutečně je tam, když mluví o pánovi Letohradu, Letohrad je teda Neverwinter, nepřekládali to jako Letohrad, nechali to jako Neverwinter. Je tam hlubina, je tam Baldurova brána, pán Letohradu je pomenovaný, nechali ho jako Neverember, nepřekládají ho na nějakého toho bez uhlíka z našich překladů a podobně, takže nechali ho jako Neverembra naštěstí. Protože i v knížkách je oficiální překlad nějaký nikdy pam a je to příšerný. Takže zaplať pámu, že tam zůstal Neverember, ale třeba monstra se tam objevuje skutečně medvír, skutečně klamopard, Displacer Beast je klamopard, takže používají ty názvy, které můžete znát z překladů na kostce. No, takže z tohohle hlediska opravdu ta aliance lordů. Trošku mě mrzí ten překlad, ta panská jednota, ta aliance lordů mi zní líp, ale i v těch oficiálních překladech, nebo oficiálních na kostce, to, co používáme my ty pravidla, jako většina lidí asi, co to D&Dčko českou verzi hledá, tak je to tam v některých příručkách přeložený jako panská jednota. Takže tohle tam zůstalo, smaragdová enkláva, tyhle všechny věci prostě. Mám pocit, že člověk, který dělal překlad toho filmu, ať už pro dubbing nebo nejspíš i pro titulky, tak někdy viděl tyhle české překlady na kostce. Protože tyhle ty názvy, které tam jsou, tak používá, tak jak je používáme my, ta D&Dčkovská komunita. Což mně přijde super. Jo, to mně fakt přijde skvělý. Přemýšlím, jestli jsem tam někdy narazil na něco, co by přeložili nějak jinak, ale asi ne. Asi veškeré tyhle věci, co tam jsou jmenované, tak jako se držej tohodle překladu, který je používaný na kostce, což se mi hrozně líbí. Jo, je vidět, buď to překládal někdo, kdo se v tom pohybuje běžně, a nebo to překládal někdo, kdo si dal tu práci, aby si zjistil, jak jsou tyhle věci přeložené v D&Dčkové komunitě a použil to ve filmu, což je super. Ve tvých hrách používá, co jsi zvyklý. No jasně, některý jména se překládat nedá, nebo dají, ale zní to hrozně. Viz ten bez uhlík, Neverember a podobně. Ale zrovna třeba Neverwinter, ale to hrad mně přijde jako dobrý překlad a je už dlouhý léta používaný. I v oficiálních překladech knížek, které vyšly z Forgotten Realms, jo. Tam Letohrad je. I když pamatuju dobu Baldur's Gate 1 počítačové hry, kde to bylo skutečně překládané jako nikdy zima, což je příšerný. Jo. Takže
Ne všecko by se mělo překládat, si myslím, ano, něco může znít opravdu hrozně, ale jak říkám, to, co už tam přeložili, jak se drží překladů, který známe a který používáme, takže za mě dobrý. CO2 neutrální, no něco takového. Ale jo, bez uhlík je překlad oficiální jako sceno, což mně přijde jako příšerný, ale kdysi dávno to tak někdo přeložil a od té doby se to tak používá, protože to tam je v nějakým překladovém klíči uvedený. Takže tak, no. Takže to je ještě dubbing, který jsem chtěl zmínit. Tak napadá vás ještě něco, na co byste se chtěli zeptat? Ten Zentarim to byl dobrý dotaz. To byla dobrá otázka. Takže co by vás ještě mohlo zajímat? Ptejte se, od toho jsem tady. Když se na nic nezeptáte, tak tu pomalu končíme. Dnešní streamek o filmu Dungeons and Dragons. Jako za mě celkově, až na ty připomínky, které jsem měl, možná vyzněly trošku kritičkejc, než jak je skutečně cítím, protože jsem chtěl zdůraznit, co mi na tom vadí, ale nevadí mi to tolik, aby mi to kazilo film. Tak jako celkově jsem z toho nadšený, mám z toho radost, sehnal jsem si plakát, těším se, že na to půjdu fakt ještě aspoň dvakrát do toho kina, opravdu si užít prostě D&Dčkový dobrodružství a opravdu doufám, že ten film bude mít úspěch a že půjdou ven minimálně ještě dva další díly, který doufám nebudou horší než tenhle, ale spíš to ještě o kousek vylepšej a dotáhnou, protože ty postavy by mohly jít na vyšší úrovně a být z nich větší drsňáci a mohly by to být trošku temnější. A to by za mě byla naprostá pecka, jako ale trilogie. To bych si fakt užil. Oni u nás ho mají taky někde v některých kinech s titulkama, ale to bylo asi v Praze, v nějakých větších městech, Hradec, Brno, ale v Náchodě ho hrajou holt jenom s dubbingem. Takže bohužel. Tady si ho neužiju, ale já si počkám, já si pak koupím nějaký DVDčko nebo něco, nebo Blu-rayko, rozšířenou verzi, s nějakýma záběrama ze zákulisí nebo něco a dám si to pěkně v originále. Dobrá. Pokud už nemáte nikdo žádný dotaz, tak díky všem, že jste dneska dorazili. Kdo jste film viděli, tak klidně pak pište, až tohle bude na YouTube, do komentářů, co si o něm myslíte vy, jaký jsou vaše názory, pocity z tohohle filmu, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. A všem, kdo jste ho ještě neviděli, tak vám hrozně moc přeju, abyste na ten film vyrazili, abyste si ho užili, aby se vám líbil. Protože si myslím, že za to stojí i přes některé ty věci, které jsem tady trošku kritizoval. Tak rozhodně ten film prostě má potenciál. Zvládli ho nadprůměrně, bál jsem se, že ho zkazej, ale nejsem z něj zklamaný. A pro komunitu RPGček, obzvlášť ve stylu fantasy, Dračí doupě, D&Dčko a další, si myslím, že to je docela velká filmová událost. A bylo by škoda, kdyby to zapadlo a kdyby jsme opravdu dalších 15 let zase o žádným D&Dčkovým nebo Dračákovým filmu neslyšeli. To bych musel snad natočit Dračák pětku, nedej bože. Kdyby to tohleto zapadlo, tak bych musel zase napravit reputaci a natočit něco pořádného já. Tak jo, ale moc krát díky všem, kdo jste se dneska připojili. Užijte si tenhle filmek, ať už ho uvidíte zítra, pozítří nebo příští týden. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj, dobrou noc.